Tento film má představit poslední trendy, které jsme zachytili v posledním roce, a to tréninkové trendy, tak, aby jsme se co nejvíce přibližovali tréninkem utkáním. V utkání se děje většinou to, že útočníci jsou v podčíslení oproti obraně. To znamená, obránců je víc. Naprostá většina gólů padá právě z přečíslení obránců. Těch zbývajících 20 oproti tomu, co vidíme tady, je buď, že jsou počty vyrovnané, anebo že jsou útoky v přečíslení, což je většinou při rychlém protiútoku. Tak to potřebujeme i stavět trénink. Některé ty trendy se týkají všech kategorií bez výjimky, některé jsou spíše pro ten velký fotbal. Tady záleží opravdu na kvalitě hráčů, co dovedou, ale taky, kolik času jim na to dáme, aby se v podčíslení útočníků týmy zorientovali. Dalším zásadním trendem je dohrávání, dorážení každé střely, každé situace, tak, aby se hráči naučili ve vápně chovat jako dravci. Tento trend je samozřejmě pro všechny hráče, kteří se ocitnou před brankou, ať už obraní nebo útoční hráči. A pak se bavíme ještě o mnoha pozicích na hřišti, které také mají svá specifika. V tomto případě potřebujeme v tréninku hodně řešit drill na jednotlivých hráčských pozicích. To se týká převážně asi velkého fotbalu, už od starších žáků výše. Jestliže pravý krajní záložník potřebuje v zápase umět navážet míč a z plné rychlosti střílet pravou nohou, nebo zaseknout a střílet levou nohou, musí se mu to v desítkách pokusů během týdne objevit i v tréninkovém procesu. Potom jsou tu souvislosti, které souvisí hodně s organizací tréninku. Ta organizace může souviset s tím, jak intenzivní dovedeme trénink udělat. Za brankami bývají často záchytné sítě. Sítě jsou jenom s malým přesahem, a proto když třeba trénujeme v zimě a chceme udělat větší počet střel a mít více týmů na jednom hřišti, tak potřebujeme mít záchytné sítě po celé základní čáře. Což znamená, někdy vlastně stačí jenom natáhnout lanko od sloupu stávající záchytné sítě k nějaké lampě, mezi to natáhnout síť a už je zakrytá celá zadní plocha. Což může pro kluky, který už nemusí lítat někam za branku, znamenat 5-6 střel navíc v tréninku. Což může znamenat 30 střel navíc za týden. No a za měsíc už jste třeba na 150 střelách. Spočítejme si takovouhle intenzifikaci během jednoho roku. Hodně to souvisí s tréninkovým časem. Ten tréninkový čas je často využitý ne úplně dobře. My v těch desítkách, teďka už i stovkách videí, které jsme zhlédli, docházíme, že často ztratíme třeba i 40 minut tréninkového času z 90. Což je obrovská ztráta času a dobře postavený trénink by měl ztrácet zhruba okolo 15 minut, když se to daří úplně ze všem všudy, 20 minut je ještě akceptovatelných. Jakmile už to leze nad toto číslo, už to začíná být problematický. To, co je dalším takovým důležitým bodem, je jít spíše po pokusech, než po časech. Nám se někdy může zdát, že nám cvičení jakoby pěkně běží, že všichni hráči se hejbou, že se střílí, brankáři si opravdu zachytají desítky až stovky pokusů, ale mnohem důležitější je, kolikrát vystřelí, nebo kolikrát zpracuje, kolikrát přihraje každý hráč. To znamená, že pokud chceme jít efektivně v tréninku, musíme se dostat k číslu aspoň 15 nebo 20 opakování v té dané činnosti. Jestliže máme dobře postavené nebo hezky postavené cvičení na 20 minut, ale hráč si opakuje činnost 6x, 7x, je to málo. Tréninkový čas můžeme zintenzivnit i ve hrách. A to tak, že stavíme hry tentokrát třeba na čas, že opravdu máme 30 nebo 40 minut času na hru a nemáme to rozsekané na několik 8-minutových úseků. Přestávky máme dané spíše coachingem, kdy trenér potřebuje vstoupit do hry, něco hráčům říct, zastavit je tak, jak zrovna stojí, ukázat si jiná řešení situace. Tam ztrácíme daleko méně času, než když hráče sezveme k sobě, tam si něco vysvětlíme, zase je rozpustíme a když to uděláme takto 3x, 4x, tak ztratíme třeba 7-8 minut z toho tréninku.
Takže i toto je velmi důležité, naopak ve hrách jdeme v čase stráveném ve hře. Ve hře jde o veškeré herní souvislosti, jak klidně dovedou hráči řešit situace před brankami, jak aktivně se dovedou nabízet pro míč, jak tvrdě jdou do soubojů a samozřejmě, že to souvisí s tím, jakým způsobem chceme hrát zápasy. Jestliže se chceme připravovat na těžké zápasy, které vypadají takto, že se hráči opravdu pohybují kolem anaerobního prahu nebo dokonce téměř výhradně nad ním, tak musíme stejně tak připravovat i trénink, tréninkové hry. Hry v tréninku často děláme 4 na 4 v tom domění, že se nám tam opravdu dostanou hráči do rychlostní vytrvalosti. Pokud nebude hřiště alespoň 40 metrů, tak se hráči nemají kam rozběhnout. To znamená, hra 4 na 4 na 30 metrech může být sice intenzivní, může být vysoko kolem anaerobního prahu, ale nebudou tam ty rychlostní úseky. Jestliže chceme takovou hru, tady je představena ta klasická, 4 na 4, 2 minuty zatížení, 2 minuty odpočinku a nějaký počet opakování. A podívejme se, jak když jsou 2 minuty odpočinku, jak hluboko dovede hráč padat až pod aerobní práh. Tady ho vlastně na ten zápas nepřipravujeme. A až v nějakém 7., 8. opakování se dostává, vlastně se spíš blíží k tomu, k čemu bychom chtěli. To znamená, že zde musíme jednoznačně říct, že je potřeba zkrátit interval odpočinku anebo vyřešit, co se v té pauze dělá. Například, že hráči odejdou, 30 vteřin si odpočinou, dají si 2 30-metrové sprinty, zase si 30 vteřin odpočinou a pak můžou jít do hry. To, když potřebujeme hrát na jednom hřišti. Nicméně, takto poskládaný trénink ukazuje, že se tam hráči dostanou, ale ne na úplně dlouhou část tréninku. Jak jsme viděli předtím. V zápasech dovedou tam strávit podstatně delší čas a tak musíme koncipovat herně kondiční trénink. Tak ještě krátká rekapitulace toho herně kondičního tréninku. Jestliže chceme, aby hráči se přibližovali k zápasu, musíme mít dostatečně velké hřiště, tak aby se hráči měli kam rozběhnout. Musíme se pohybovat na anaerobním prahu a někdy i podstatně dlouhou dobu nad ním, musíme mít dostatek metrů ve sprintu. Průměrný ligový hráč naběhá okolo 300 metrů ve sprintu, takže středeční trénink, ten hlavní vytěžovací trénink, by měl obsahovat podobnou dávku a znamená to, že pokud se nedostaneme v té hře do těchto sprintů, do toho počtu sprintů, musíme zorganizovat nějaké doběhání a to může být před hrou, v průběhu hry, i po hře. Dalším zásadním prvkem dlouhodobého tréninkového procesu je přenos odpovědnosti připravit se na trénink na hráče samotné. Tady vidíte dokonce 14 nebo 10leté hráče, kteří se prostě dohodnutými cvičeními na trénink připraví sami, tak, aby trenér na hřišti už řešil ta cvičení, která souvisí třeba s týmovým výkonem nebo s individuálními dovednostmi. Zde vidíme práci se středem těla, protažení mezižeberních svalů a práci s dechem, podobně jako u označeného hráče, který protahuje záda, ale vlastně se učí i dýchat nejen do břicha a do zad a uvolnit záda, rotační pohyby při nabuzení břišních svalů, které zapojují i příčné a šikmé břišní svaly a jsou vlastně podobné běhu. Nebudeme řešit detailní provedení těchto cviků a mohou být i další cviky, ale víceméně jsou to dynamická cvičení, která připravují hráče na výkon. Zde jsme řešili hlavně střed těla, zde vidíme nabuzení hamstringů, které často bývají v nerovnováze s přední částí stehna a hráče učíme vlastně tyto cvičení i provádět. Zde si třeba všimněme detailu, že hráči vytáčí špičky, nemají rovně pánev, jsou zkrátka v pozicích, které nejsou výhodné. A trenér musí přijít, srovnat hráče, opravit je, postupně je učit, přebírat zodpovědnost za kvalitu těchto cvičení.
Dalším významným cvičením je uvolnění kyčlí, kdy koleno jde nad osu pasu a vlastně žádná tato cvičení nejsou ještě švihová, jsou to cvičení vedená. Pak už můžeme jít přímo na míč, kde v organizaci, kterou vidíte zde, probíhá zkrátka individuální ovládání míče, které může mít určitý rytmus, anebo se naopak střídají rytmy, dovednosti, kdy po zpracování míče si hráč navede, zasede do nějaké dovednosti a na konci vždy probíhá i rozhodovací proces, který znamená zakončení do malé branky, kterou zakrývá či odkrývá trenér. V těchto činnostech vlastně začíná týmový trénink. Pokud jsou hráči dobře připraveni z těch činností předtím, tak můžeme už od prvních okamžiků začít střílet. Nejde o žádné bomby pod břevno. Jde o navedení a v pohybu mířenou cílenou střelbu po zemi, tak aby se hráči naučili uklízet míč. A pokud trefí brankaře, zde trenéra, tak okamžitě dorážet. Rozhodovací procesy jsou zde podstatné a proto hráče ani nenutíme odcházet z toho prostoru. Pokud trefí jeden druhého, je to chyba střelce, protože ani v zápase mu někdo nebude uhýbat. Již od začátku tréninku tedy mohou hráči hrát na góly, a to jako jednotlivci, anebo dokonce v týmech, kdy si od počátku načítají góly, které se potom přenášejí do hry. Zde vidíme, že trenéři naráží a hráč má za úkol jedním dotykem připravit ve skrumáži a druhým zakončovat po zemi k tyči. Další variantou je, že trenéři nějakým způsobem brání, naráží hráč z týmu a okamžitě hledá dalšího, kdo mu přihrává. Naráží a okamžitě hledá dalšího. Tak to narazí 4x, 5x podle toho, kolik je hráčů v týmu a mění se narážející další. To, jestli půjdou hráči do protipohybu obránci, nebo se dostanou pod něj podél brankové čáry, to už potom může být opět jejich rozhodování. Nemusí být tedy všechno nařízené. Ještě jednou zopakujme, že to zásadní je zapojení rozhodovacích procesů již od začátku a velké množství pokusů z levé i z pravé strany, levou i pravou nohou. Zde je to po zemi, můžeme ovšem zapojit rovnou i na cvičování autových vhazování a tím zpracování letícího míče. Zde zase vidíme trenéra, že dává jakousi podporu jako bránící, útočící hráč se od něj musí odtrhnout, zpracovat si míč do pohybu, navést a uklízet, ačkoliv v těchto momentech již střílí na brankaře a jelikož je to pokročilejší část tréninku, mohou třeba i střílet naplno. Zde branka představuje obránce a náběh útočníka, stejně jako v hození, by mělo být přes hlavu obránci, co nejrychlejší zpracování útočníkem a řešení situace jeden na jednoho v rychlosti, ale zároveň v klidu před brankou. Detaily vhazování, naběhnutí i zpracování by měl řešit další trenér, pokud ten první řeší klid i rychlost zakončení. Zde už hráči řeší spolupráci ve dvojicích a situaci 2-1, kterou samozřejmě opět musí dohrávat do konce a i zde to může být souboj týmu. A věci, jakmile bude 6. přihrávka, může to být 3-3, jo? Po 6. přihrávce 3-3. Rozhodování je obsažené i v dalším stylu rozcvičení a to rovnou herní formou, kdy to vypadá sice jako házená, je to trošku spíš rugby, kdy když se hráč zastaví s míčem na místě, může být rovnou atakován a stržen. Jde o to, že i v té házené bychom chtěli, aby hráči nezůstávali stát nad míčem. Zastavte! Kurt, je tam vidět to, co vás může limitovat v tom zápase. Není to basket, nejde o kroky. Naopak, dělejte kroky do volna. Často je vidět, že se zastavíte a teďka hledáte. Takhle hledáte, kam byste nahráli. Dí a hledej, co je v zápase. Dí a hledej. Right. Navazovat může vyjetí do rychlého protiútoku, třeba po domluveném počtu přihrávek, útočníci vyjedou a obránci samozřejmě jdou s nimi. Pokud to obránci zachytí, tak mohou vyjíždět hned do rychlého protiútoku. Další návaznost je, že se dá míč na zem a podle těch samých pravidel se pokračuje s míčem na zemi.
Po každý akci, kterou uděláte, si můžete sami ta šestka, dohodněte si 10 vteřin volna. Ale pak jděte zase naplno. Klidně si dejte po akci 10 vteřin volna, nikdo vám to nebude organizovat. Pokud trenér vidí, že hráči jedou, že to má šťávu, tak samozřejmě může nechat řízení té intenzity na nich. Praktický didaktický styl. Klidně dej 10 vteřin volno po akci, vydejte, pak zase začni. Pokud trenér cítí, že potřebuje s některou skupinkou mluvit nebo s nějakým jednotlivcem, tak se zastaví s nimi. Ostatní dál pokračují ve hře. Jsme sice stále v úvodní fázi tréninku, ale vlastně už se řeší zcela zásadní téma a to je ta komplexnost hry. V té samé hře nám přibyly ještě branky s trenéry v brankách. Trenéři vyráží tak, aby hráči museli dohrávat situace. Útok se vždy vede ke vzdálenější brance. Pokud budou v brankách brankáři, jejich úkol je samozřejmě nevyrážet, ale chytat nebo co nejlépe vyřešit situace. Podívejme se na jeden ze zásadních trendů, zejména v přípravkách, a to je hlavičkování, kde je důležité, aby jsme v rámci ochrany zdraví hlavičkovali s měkkými míči a byli na to připraveni. Nicméně, hráči pohyb provádějí už dobře načasovaný, pokud se to s nima řeší. Podívejte se, že hráčovi vyjede koleno, vytáhnou ho ruce a opravdu ve vysokém výskoku trefuje míč hlavou. Hráči, kteří nezvládnou ještě z výskoku načasovat, tak samozřejmě mohou jenom z mírného rozeběhu. Jinak jsou zde všechny ostatní trendy, které jsme už nějakým způsobem zmiňovali. Jednou nahazujeme zleva, jednou zprava. Hráči okamžitě přepínají, jakmile vystřelí, jdou chytat, takže je tam i to kompenzační cvičení, kdy skáče, zvedá se a samozřejmě mohou to být střelecké soutěže. Takto koncentrovaný nácvik s měkkými molitanovými míči stačí na přechodu přípravek a mladší žáků jednou za dva měsíce, nic se nestane, když to bude za tři. S přechodem na velké hřiště ve starších žácích můžeme začít drillovat individuální dovednosti na hráčských pozicích. Zde třeba vidíme, že zadní hráči dávají po navedení dlouhé míče za obranu, kde krajní záložníci přebírají míč v rychlosti, řeší situaci, buď jdou střílet, nebo dávají zpětnou přihrávku pod sebe na nabíhající záložníky. Ti zase spolupracují s útočníky a vše se dohrává dokonce i s dorážením. V těchto situacích hráči opakovaně řeší detaily nabíhání, neuspěchání střelby, když to ještě není připravené. A pokud by bránili již hráči, mohou trenéři řešit zpětnou vazbu nebo koučování těchto situací s hráči samotnými. Každý hráč takto může mít trénink šitý vlastně na míru. Sledujme, že hráč, který jde zakončovat, tak vlastně přeběhne to zakončení, už zakončuje z nepřipravené pozice. Nicméně pak ještě řeší dobíhání a dorážení druhého míče tak, aby se dostal do opakovaného zakončení. Podívejme se na hráče, kterého chceme vést ke klidu v zakončení a měl by se učit vyhodnocovat situaci tak, že si dá první dotek pro sebe a pak v rychlosti zakončuje, ale nestřílí vždy ukvapeně z první. Podívejme se na toho samého hráče, který už situaci řeší klidněji na více doteků a přesto nestrácí rychlost zakončení. Znovu připomenu trend, že v takovýchto organizacích nám nejde o čas, ale o počet situací, které hráči vyřeší. Podletí přihrávky. Musíte se dohodnout, ten brankář musí mluvit. Jakmile brankář nemluví, jako kdyby neexistoval.
Od individuální dovednosti jdeme ke komplexní dovednosti, a to řešení situace, kdy je míč mezi obranou, útok a brankáře. To znamená, všichni tři musí řešit tu situaci. Hráče učíme, jestli mají protihráče odblokovat nebo radši rovnou nabíhat. Samozřejmě dohrávají situace až do zakončení do jedné z branek, pokud to není příliš dlouhé. A ani pro brankaře by neměla situace končit po první přihrávce. Měl by být stále k dispozici. Cvičení můžeme využít i jako rozvoj rychlostní, zejména startovní rychlosti. A nejčastěji sprintovaný úsek je kolem 8 metrů, a to i v dospělých kategoriích. Vidíme, jak složité je vyřešení situace, jestli obránce má zabíhat do branky nebo tlačit ve dvou na útočníka. V žádném případě by však neměl ustat tlak na míč. Je to domluva, branka, obránce. Jakmile brankář mlčí, tak nehraje. Z logiky utkání vyplývá, že bránící je vždy blíže středu hřiště. Samozřejmě střídáme levá a pravá strana, protože něco je výhodnější pro praváky, něco pro leváky. Ty samé situace míče mezi obranu a brankáře se řeší i ve větších počtech, a to zásadní na tom je, aby dohrávali hráči situace do konce, a to i zdánlivě ztracené situace. Pokud se v tom období okolo 10-13 let tyto důležité detaily zanedbají, mohou si to sebou hráči táhnout až do dospělého věku, a pak to pro ně může mít následky, třeba že se kvůli jednomu otočení nepostoupí na mistrovství Evropy. Podívejme se třeba na gól Alexe Krále proti Kosovu, jak zareagoval pro nás výhodně kosovský obránce, což si právě nese možná z těchto let. Hráči se ve všech těchto situacích učí, zda hrát prvním dotykem, anebo si první dotek nechat pro sebe, a vlastně se tím naučí odhadovat tu ideální rychlost pro tu situaci. Není tedy nutné hrát co nejrychleji. Je dobré hrát vhodnou rychlostí pro řešení situace. I z toho důvodu je nutné, aby trénink byl v plném nasazení stejně jako zápas. Zde už je třeba vidět, jak hráči vhodně využívají první dotek pro sebe a řeší situaci v klidu, ale rychle. Zhruba od starších žáků můžeme touto hrou řešit i rozvoj rychlostní vytrvalosti, možná i na větším hřišti, anebo jako tady zapojit auto e vhazování zde v souboji trojic. Pokud bychom třeba chtěli ve starších žácích nebo v dorostu zapojit brankáře, tak budeme hrát v počtu 3-4, což je vlastně reálný počet v útočné třetině před brankou. Vidíte, že se hráči učí uvolnit prostor jeden pro druhého, hodit si míč do výhodné situace, a zároveň vidíte, že se hraje na dvou hřištích současně, je tedy zapojeno 18 hráčů celkem. Trojice je tím základním útvarem, který při hře vytváří samozřejmě trojuhelník. Hráči by se měli učit nějakým způsobem spolupracovat právě v tom trojuhelníku, když třeba provádějí takovéto drillové cvičení, které může směřovat k tandemu a tak dál, tak si musí umět pohlídat i offsideovou linii a pak už vykrývat ve vápně prostor tak, aby vždy byli v nějakém trojuhelníku. Vidíme dohrávané míče od trenéra, což znamená 3 útočníci, 3 zakončení, a samozřejmě hrají týmy proti sobě, takže každý gól je velmi důležitý. Pokud se brankařovi stane, že udrží míč, dává do některé z branek rychlou rozehru a mohou takto hrát brankaři proti sobě. Zde vidíme i průnikovou přihrávku jako nejtěžší variantu, a jde o to, že hráči nemají šablonu, že musí udělat tandem nebo musí dát míč do strany. Jde o to, aby vyřešili co nejlépe situaci tak, aby dali gól. Ve všech průpravných cvičeních tedy máme naučit hráče řešit situace, nejenom slepě dodržovat šablonu. Tento model s brankami, které nastavují offsideovou linii, je vhodný pro tréninky, kdy nemáme trenéry, který by mohli bránit, a
nemá to znamenat to, že to děláme třeba 30krát. Po 3-4 opakováních už je potřeba tam ty bránící přidat. Samozřejmě, když jsou tam trenéři, tak si určují oni ten odpor, ale jakmile se hráči naučí řešit zase po 3-4 trénincích přes trenéry, už tam mohou nastupovat hráči a hraje se naprosto naplno. Tento postupný model od průpravného cvičení přes nějak bránící trenéry až po naplno bránící hráče je samozřejmě modelem postupného vývoje, ale neznamená to, že by to mělo být takto obsaženo v jednom tréninku. Jakmile uděláme 3-4 tréninky s takto bránícími trenéry, už se k tomu vlastně ani nemusíme zásadně vracet a už prostě naplno brání hráči, už jsme to posunuli na vyšší level. Každé drillové cvičení, jako tady vidíme, ale může být uděláno právě tou soutěžní formou, kdy týmy hrají proti sobě a i ten drill teda má emoční náboj. Cvičení může samozřejmě začínat třeba i autovým vhazováním, jako jsme viděli v předchozí hře, a nebo může mít ten vývoj, že jakmile trenéři získají míč, útočníci musí okamžitě přepínat na bránění, snažit se získat míč, až potom dohrávat další míče. A samozřejmě, když už jsou tam naplno bránící obránci, tak se posouváme pomalu od herního cvičení zpátky ke hře, kterou si ukážeme v následujících snímcích. Ve cvičení vidíme přečíslení 3-2, což se může při rychlém protiútoku stát, ale běžná je realita obrácená, kdy útočí 2-3, anebo tak jako v této hře 3-5, dokonce proti 6 s brankařem. Žlutá trojice vyjíždí, okamžitě jsou napadáni zelenou trojicí, kteří předtím útočili, a vzadu už čeká další žlutá trojice, připravená na bránění. Pokud nějaká trojice zaspí a brání příliš hluboko, samozřejmě se vystavuje snadnějšímu gólu. Hráči se tedy učí řešit situace, kdy musí obejít jeden na jednoho, anebo být velmi aktivní v nabíhání, to znamená, nemůže zůstat každý stát někde na své straně. Musí to být opravdu spolupráce v té trojici a rychlý přechod do protiútoku. Zde tedy řešíme ideální počet trojic, může se nám stát, že na tréninku bude dvojice nebo jednotlivec, a my tedy buď doplníme dvojici někým, trenérem nebo nějakým hráčem, anebo naopak toho singlového hráče doplníme do nějaké trojice, které se úplně nedaří. Hráč, který ztratí míč, ten označený, by neměl vypustit situaci, ale dohrát to, dokud útočník není napadán dalším obráncem. To přepínání je v této hře velmi důležité. Přepnutí se ale musí týkat všech hráčů, i těch mimo těžiště hry. Nemůže se stát tak jako teď, že jeden zelený zkrátka je úplně mimo hru. Právě to udržení pozornosti hráčů, kteří jsou mimo těžiště hry, je v mladších žácích zase o něco náročnější, protože je tam více hráčů než ve starší přípravce a jsou tedy častěji dál od balónu. Je to jeden z těch zásadních prvků, o kterém se mluví i v herní koncepci mladších žáků. Všechny tyto detaily jsou samozřejmě důležité i pro všechny navazující kategorie, starší žáky, dorosty, ale i dospělé. To, že hráči, kteří jsou dál od těžiště hry, musí udržet pozornost a vlastně si neustále vytvářet výhodnější postavení, je už právě to, čemu se říká týmová spolupráce. Přesto to záleží na chování jednotlivců. Nabudovat takové návyky trvá několik let a všechno si sebou hráči přenášejí. Významná je na tom tedy spolupráce trenérů napříč kategoriemi v jakési jednotné klubové koncepci. Je tam spousta detailů, jeden z nich je, že trenér, který chce takto postupovat, tak se musí často podívat i mimo těžiště hry, tedy nevidět jenom to, co se děje kousek kolem míče, ale to, co se děje na druhé straně hřiště, kde stojí brankář, jak se posunuli obránci, jak se posunula levá strana, když se hraje na pravé a tak dál. Tyto hry mají samozřejmě velký vztah k realitě, kdy opravdu se útočí v podčíslení. Zde třeba jde spíše o rychlý protiútok nahoru. Nicméně to základní je právě ta herní odvaha útočních hráčů, ale z obraného pohledu zase spolupráce bránících hráčů. Zkrátka nestačí jenom být vzadu, ale je potřeba hrát aktivně, v podstatě agresivně na útočníky a spolupracovat v tom, že
Máme nějaký základní tvar, že někdo napadá, že se nikdo neuhýbá míči. To jsou detaily, na kterých potom opravdu stojí veškerá úspěšnost hráčů ve hře. Tyto hry samozřejmě mají vývoj a je potřeba je opakovat častěji, protože na poprvé se zřejmě dařit nebudou, až třetím, čtvrtým tréninkem získávají na gradaci. Podívejme se i na individuální drill dovedností v herních souvislostech, kdy se hraje jeden na jednoho, kdy hráči nejen zakončují, obcházejí, ale přepínají do obranné fáze a je to vlastně celek hry, i když se hraje jeden na jednoho. Podívejme se na celou akci. Sledujeme, že hráč začne útočnou činnost, okamžitě přepíná na bránění a v momentě, kdy skončí jeho obranná činnost, tak ji ještě přepíná jako narážeč pro svého spoluhráče. Narážečka nemusí být vždy prvním dotykem. Jde o to, aby si připravili míč do výhody pro následný útok. Významným prvkem v těchto hrách je, aby se hráči nevyhýbali zakončení slabší nohou. Ve stejné organizaci můžeme řešit hru 2 na 2, po případě 3 na 3, kdy pokud budeme chtít, aby to byl zároveň kondiční trénink, rychlostně vytrvalostí, tak zvětšíme hřiště třeba na 40 metrů, aby byl dostatek sprintových úseků. Pokud je nedostatek brankařů, může v jedné brance chytat trenér, jeho úkolem je všechno vyrazit, aby hráči museli dohrávat. Do výhody tu rozehru, jo? Když se zastavíte oba dva před brankařem, nebude to do výhody. V obranných činnostech řešíme samozřejmě spolupráci, boční postavení, ale i hru do těla. V útočných činnostech zase kvalitní, rychlou, ale klidnou činnost. Vidíme, že hráč jde opravdu do těla, odebere míč, pak okamžitě odskakuje brankáři tak, aby mohl vzdálenější nohou přebírat směrem nahoru a řešit situaci dál. Zmiňovali jsme podčíslení útočníků, zde byly vyrovnané počty a zde je zase přečíslení útočníků o jednoho. Je to na velkém hřišti, takže zhruba od přechodu starší žáci dorostli rychlostně vytrvalostní trénink s množstvím sprintů. Offside neplatí, jo, zelená balo. Hraješ, pojď. Konec, střídej. Druhá, jo, druhá parta. Útočníci zde mají jednodušší situaci, protože obránců je o jednoho míň. O to více by se měli snažit držet tvar, ale samozřejmě hrát agresivně. V momentě, kdy nějaký obránce opustí ten základní tvar a nechá se vytáhnout nahoru, dává samozřejmě útočníkům větší šanci průnikových přihrávek. Právě proto, aby obrana vždy udržela základní tvar, ale zároveň byla agresivní napadání, je blíže zápasu přečíslení obrany. Takže pokud nám takovéto hry vycházejí v přečíslení útočníků, třetí, čtvrtý trénink už přecházíme do stejných počtů, anebo přečíslení obrany. Obrana by měla kompaktně držet úzké hřiště a přesunovat se podle pohybu útočníků. Proto je výhodné hřiště nezužovat a nechat hráče, ať si s prostorem poradí sami.
Jedním z opakovaných trendů je vidět, že obránci často uhýbají míči a prohrávají se tak zápasy díky otočení hráče při střele. Je to potřeba řešit už od dětských kategorií. Útočníci by také měli držet určitou kompaktnost a tím si vytvářet přečíslení v prostoru. K udržení šířky hřiště stačí jeden hráč. Zde se zelená obrana a záloha snaží zakončit do malých branek, které představují útočníky. Vidíme okamžité dohrávání situací s tvrdými souboji, přepnutí dohrání do malé branky a trenér okamžitě dává další míč do výhody útočníkům, kteří řeší situaci do zakončení. Přestávky trenér řeší pro coaching, nikoli v to, že naplánuje 5 minut hry a 2 minuty přestávku. Nabídka středního záložníka do meziprostoru, snaha o první dotek nahoru a okamžitě jde buď pro zpětnou přihrávku, anebo pro případnou ztrátu. Zde vidíme průnikovou přihrávku od brankáře do záložníka, který se snaží zakončit, ale přijde o míč a okamžitě musí přepínat zase do bránění. Trenér v těchto okamžicích musí často sledovat druhou stranu hřiště, tak aby se hra nerozpadla na dvě části. Jakmile zejména obrana pozdě vystoupí, už musí řešit následný protiútok zase ve vápně, což je samozřejmě nebezpečnější. Zde jsme viděli hru, která možná směřuje spíše k rychlému protiútoku, tady zase herní cvičení, které simuluje spíše obléhání vápna kolem. Tři útočníci proti čtyřem bránícím, sledujeme spíše vzdálenější polovinu teďka a vidíme všechny ty věci, které ve hře jsou. Okamžitou rozehru brankaře, okamžitou nabídku bránících, okamžité přepínání útočících do obrané fáze, znovu nabídku a odvahu hrát jeden na jednoho, zakončovat a dobíhat střely. U bránících zavírat prostor na středu hřiště a nebýt pasivní, neuhýbat se střelám, ale aktivně tlačit na zisk míče a zablokování střel. Pro všechny hráče platí udržet klid při činnosti s míčem, i když pracovat s ním co nejrychleji, nicméně nezbavovat se ho zbrkle přihrávkami, které v podstatě nic neřeší, ale snažit se opravdu vždy využít situaci k tomu, aby jsme soupeře nějak přečíslili, buď jeden na jednoho, anebo tím, že si zkusíme vyrobit přečíslení. Odpočinek řešíme mezi útoky tím, že vlastně koučujeme hráče, anebo je zkrátka necháme chviličku odpočinout, než rozvinou sami další útočnou aktivitu. Pravidlo pro bránící je, že jakmile získají míč, tak do 3 vteřin musí zakončovat do malé branky. Obrana by měla začínat na hranici pokutového území, tak aby pro hráče, pro útočící hráče, vznikaly možnosti záběhu za obranu. Opakování těchto záběhů je velmi důležité, protože tam dochází k součinnosti nabíhající hráč, přihrávající hráč. A samozřejmě míče mezi obranu a brankaře. Další dodaný míč od trenéra znamená okamžité vystupování bránících a aktivita k zisku míče. Podívejme se teďka na bližší polovinu, kde se hraje 4-4. Trenér nemusí dávat přihrávku jenom nejbližším hráčům, může přenést hru i na druhou stranu nebo do středu hřiště, což znamená okamžité přeskupování útočících i bránících podle situace. Obrana se po zisku míče snaží bezpečně, ale rychle vyvést míč do prostoru a na 10-20 metrů dávat průnikovou přihrávku nahoru.
Trenérovi se nemusí povést každá přihrávka, proto je důležité, aby měl připravený další míč a mohl hned navazovat. Pokud to trenéři stíhají, mohou samozřejmě obráncům malé branky i lehce zakrývat. Z obléhání vápna se zase podívejme na rychlé protiútoky, které začínají tentokrát z baga 4 proti 3, se útočí 4 proti 4 na této straně. Na druhé straně je přečíslení 5 proti 4, což se samozřejmě při rychlém protiútoku může stát. To, že se snažíme více využívat přečíslení obránců, neznamená, že bychom nemohli někdy trénovat přečíslení útočníků. Navíc hráči odcházející z minulé akce tvoří jakousi překážku navíc a útočící hráči samozřejmě musí vnímat to, kde mají volný prostor a nenarazit do toho největšího chuchvalce. Nejčastější prostor úspěšného zakončení je kolem penalty a hráči v těchto momentech musí udržet klid, připravit, uklidit. A samozřejmě stále se hraje na offsidy. V těchto trénincích už se hráči mohou objevovat častěji na svých preferovaných pozicích. Zde vidíme v té samé organizaci pro rychlý protiútok přečíslení obránců. Jakmile bránící trojice získá míč a vyndá z přehuštěného prostoru, okamžitě začíná útok 4 proti 5, ale do pozičně nastavené obrany. Pak už je snaha dohrát protiútok. Variabilita tréninkových metod nemusí spočívat ve stále nových cvičeních, ale třeba jenom v tom, z jakého prostoru útoky začínáme. Zde se jde 4 proti 5 a bránící tedy už jsou ve dvou obranných liniích. Vidíme, že celá spolupracující obrana je přitlačená k těžišti hry. Cílem útoku je samozřejmě se dostat do volného prostoru a co nejčastěji řešit situace v pokutovém území, což je náročné na orientaci a samozřejmě klid a rychlé provedení. Druhý, třetí, čtvrtý míč, který trenér dohazuje, by měl být samozřejmě citlivě dodávaný hráčům tak, aby opravdu mohli přepnout do reálné situace. Obrana po skončení útoku okamžitě musí co nejrychleji vyjet nahoru, tak aby bylo vysoké postavení. V ten moment zahajuje další útok. Pokud se hraje tak, že na půlce se hraje bago, tak si hráči ten moment vyjetí do dalšího útoku určují sami. To znamená, musí sledovat situaci před brankou. Detaily, které trenér sleduje, souvisí s individuálním i týmovým výkonem. Měl by se dívat často i mimo těžiště hry, aby viděl, že vbíhajícího útočníka nepřebírá nikdo z obránců. Že nekomunikují, když se dostane do zakončení, díky dobrému výběru místa. Že obránce vyrazí na odražený míč, ale otočením dá možnost k zakončení. A třeba, že se nějaký obránce zapomene za linii a neobsadí, čímž dá možnost k náběhu na odražený míč. Obrana, která výjíždí do výchozího postavení, musí spolupracovat opět jako celek, to znamená, nikdo se nesmí zapomenout za obranou linií a jeden napadající musí být co nejrychleji, tak aby blokoval rozehru soupeře. Pokud jsou připraveny dvě až tři útočné čtveřice a útoky jdou rychle za sebou, v dalších opakováních to může být pro obranu velmi intenzivní cvičení i s vysokou tvorbou laktátu a je tedy vhodné v těchto rolích hráče střídat. Neznamená to, že si jdou někam odpočinout, jenom se vymění v rolích útočících a bránících. Počínaje staršími žáky a potom v dorostu samozřejmě ale jdeme už více po hráčské specializaci a tedy obránci víc brání.
Trenéři se v těchto hrách zaměřují i na přibližování do těžiště hry, aby obrana, ale ani útok nezůstaly příliš roztažené. Útočníci se snaží dostat za linie obrany a všichni dohrávají situace před brankou, včetně dohazovaných druhých míčů. Pokud brankář udrží míč, i hned zakládá protiútok, buď přihrávkou spoluhráčům, nebo do branek připravených na stranách, třeba i výkopem. Zde je obrana vysoko a útočník začíná mezi stopery. Jde o rychlý protiútok a následná řešení. Krajní hráči se ze šířky musí sprintem dostávat do náběhů do nebezpečných prostorů a nebo na vzdálenější straně se co nejrychleji přitahovat k těžišti hry pro finální přihrávky. Hráči se učí hrát agresivně i ve vápně, aby se naučili, co je a co není faul. Významně opět rozvíjíme chování v přehuštěných situacích před brankou, které musí být rychlé, ale ne zbrklé. Jak je vidět, není to jednoduché ani v relativně jasných situacích. Proto je významný souboj týmů, který vlastně zvětšuje emoční náboj a přibližuje trénink zápasu. Zde naopak vidíme přečíslení obrany 7:6, obrana by měla být zhuštěná a konzolidovaná a hráči vlastně hledají prostory mezi liniemi a samozřejmě za linie. Jde spíše o dobývání. Pak tam řešíme detaily, kam hráči hrají, jak si kontrolují prostor. Zastav! Naposledy, že útočník stojí takhle, nevidí, co se děje a vrátí to zpátky. Bokem a nahoru! Situační coaching by se měl týkat konkrétních lidí a konkrétních situací, které se opakují a na co nejkratší dobu zastavovat hru. Na bližším hřišti se hraje tedy 6:7 spíše obléhání do zatažené obrany, na vzdálenější straně se hraje 3:4 spíše rychlý protiútok do vytažené obrany. Přesto i zde vidíte, jak důležité jsou právě nabídky za obranu a průnikové přihrávky, jak je významné stlačování prostoru. Obě hřiště odehrají určitý počet útoků a pak se zase spojí do jedné velké hry. Pokud chce trenér změnit sestavy, pak je zase změní a mohou hrát to samé v pozměněných sestavách. V takovýchto více početních hrách lze těžko kontrolovat herní kondiční rozvoj bez měření. A proto již od starších žáků můžeme vložit třeba 5 30-metrových sprintů před hrou, doprostřed hry a 5 na konec hry. Získáme tak kontrolovaných 150 metrů ve sprintu a už si jen rozhodujeme o intervale zatížení. Počet sprintů je orientační. Pro rychlostní vytrvalost zhruba 1:3, pokud budeme chtít více do rychlosti, může být mezi sprinty odpočinek kolem 30 minut. Zásadní je, že přidáváme sprintové úseky tak, abychom se přibližovali k utkání. Teď. I ve hře 3:4 řešíme konkrétní detaily. Podívejme se zde, že všichni obránci jsou nastaveni bokem se sníženým těžištěm a problematický je zub, který vytváří stoper. Zásadní je spolupráce brankáře a obrany a brankář musí v těchto okamžicích hlídat jak případnou střelu na přední tyč a včas být nastaven, tak se zároveň rychle přesouvat a sledovat situaci v nábězích na vzdálenější straně hřiště. I v těchto malých hrách bychom chtěli trénovat reálná postavení hráčů, což tady znamená, že krajní obránci si nejdou stoupnout někam do rohu k lajně, ale do vyššího postavení.
Jakmile se hry spojí dohromady, zase sledujeme detaily, zde například krajní záložník nebo křídelní hráč, aby nabíhal do nebezpečných prostorů na průnikové přihrávky a zároveň tím otevírá prostor za sebou pro krajního beka. Do hry můžeme, ať už jako taktický nácvik, anebo jako odpočinek, vkládat standardní situace, které zároveň se započítávají do výsledku utkání, takže hráči by je měli odehrát naplno. A samozřejmě měly by to být cíleně nacvičované, dohodnuté spolupráce, nikoli hra na náhodu. Pokud chceme řešit standardní situace nácvikově, můžeme to pojmout i jako intervalový trénink, který zároveň s dohrávanými míči má i emoční napětí a tím se zase přibližuje ke hře a hráči se tak chovají reálně. Pokud chce trenér více řešit nácvik, třeba den před utkáním, udělají si delší pauzy a opravdu řeší zápasové situace. Pokud to chtějí pojmout více jako kondiční trénink, tak samozřejmě se pauzy zkrátí a může se třeba i prodloužit hřiště. Vidíme, jak se řeší offside, že je dobré nechat situace dohrát, ale samozřejmě hrát offside naplno, protože hráči se musí učit dohrávat každou situaci do konce. A nejen ve standardních situacích, ale i v normálních hrách. Takže se znova podívejme na odčíslení útočníků. A přestože se hraje 6 proti 7, tak na straně se řeší situace 2 na 2 nebo 2 na 3, a je důležité, aby se hráči učili chovat klidně a odvážně v pokutovém území a necentrovat někam naslepo. Při protiútoku oranžových vidíme, že záložník, který vykrýval prostor na pokutovém území, okamžitě dostává přihrávku, rychle se otáčí a zakládá rychlý protiútok průnikovou přihrávkou. Při případném koučinku mezi akcemi trenér řeší ty věci, kam chce směřovat trénink, a je možné si role i rozdělit, že jeden trenér řeší víc útočnou fázi a druhý trenér víc obranou fázi. Sledujte nyní ve hře, jak se hráči snaží uvolňovat mezi linie či za linie, jaké dostávají přihrávky, jak jsou odvážní ve hře jeden na jednoho nebo uspěchaní v situacích, kdyby si mohli dovolit, ale místo toho zbytečně přihrávají. Právě ten klid s míčem a aktivitu bez míče musíme rozvíjet v kategoriích přípravek a žáků, aby si to hráči mohli přinášet do vyšších kategorií.
Zde vidíme stejnou hru, tentokrát 7 proti 8, to znamená plné dvě obranné řady. A na plné šířce hřiště, kde jde ještě víc o to, aby se hra přisunovala k těžišti hry, nezůstávali hráči zbytečně viset na stranách, ať už pro řešení útočných situací, anebo pro pozdější bránění. Zmiňovali jsme taktické vstupy do hry, ať už přímo do hry, anebo o přestávkách. A stejně významné je i řešení taktiky, pokud na to hráči mají čas, buď u videa, anebo přímo na hřišti. Koukněme se třeba, jak učit číst hru kluky, kterým je 10-11 let. No, klidně můžou za tu obranu, když tady on se dostal, tak klidně můžou běžet oba. No. Tak Vítku, naběhněte tam, Rudo, naběhněte. A stop. Hele, a Rampik jede. Teďka dá se nahrát Vítkovi. Dá. Dá se nahrát Rudovi. Teď už zase Ruda vodců, aby nebyl skovaný za Honzou. Maty mu se taky dá nahrát? Jo. Že jo? A co když? A co když? Pozor. Rampik, a pojďte na něj, pojďte na něj. Už se, počkat. Pomalu, zpomalený film, Rampik se blíží do průšvihu, jo? Co dělají jeho spoluhráči? Blíží se do průšvihu. Dom čase, jasně, my nemáme brankáře, teda ten nám odběh. Niky, pojď. Pojď, Niky, sprinty. Ale takhle, jo, aby, co když ti to tady ještě přihraje a furt budete útočit? Jo, jenom nezůstat daleko od nich. Co Ruda? Taky bejt připravený takhle, jako když se to stane. Co víte? Ahoj, pozor. Tak taky trošku vlastně se přiblíží. Co kdyby mu přihrál sem? Ale kdyby to ztratil, tak hned i Vítek brání. Všichni brání. Nikdo nezůstane stát někde na stranách, když to tady se zůstane.